Důchodová reforma i novela insolvenčního zákona mají podle poslanců stále mezery. Jednání koalice sledovala kolegyně Zuzana Dumbrovská. Tak Zuzko, jak to dnes dopadlo? Dobrý večer. Dnes tady na vládě projednávali špičky koalice právě podle posledních informací novelu insolvenčního zákona a také důchodovou reformu. To ale, jak to jednání skončilo, zatím nevíme. Pouze ministr práce a sociálních věcí Jurečka řekl, že to probíhalo tak jako vždycky. Právě novela insolvenčního zákona leží ve sněmovně už od minulého léta. Diskuze nad tímto návrhem se vedla i dnes na odborném semináři v Dolní komoře. Přítomní byli nejen někteří poslanci a zástupci ministerstva spravedlnosti, které novelu předkládají, ale také z řad odborníků, například z České advokátní komory. Ti se shodli právě především na tom, že ta novela je nutná zavést. Chtějí především prosadit zkrácení doby odlužení z 5 let na 3 roky. Avšak na tom to také není shoda, protože se to nelíbí některým poslancům, a to ani koaličním. Tvrdí tak, že se sníží morálka právě od dlužníků. Zítra se těmto změnám bude věnovat ústavně právní výbor. Politici k tomu ale chystají řadu pozměňovacích návrhů. Ty naše pozměňovací návrhy směřují jednak k tomu, aby se zlepšilo postavení lidí, kteří mají vícečetné exekuce, kteří jsou dneska těžko zaměstnavatelní, aby se v registru vozidel objevila exekuce na vozidlo. A poslední pozměňovací návrh se týká toho, aby ta doba oddlužení, tak aby byla odstupňovaná podle výše toho dluhu. Protože skutečně je přece rozdíl, když někdo někomu dluží 50 tisíc a když někdo někomu dluží 2 miliony. Celý soubor nějakých opatření, které mají směřovat i k míře uspokojení těch věřitelů, to znamená větší důraz na kontrolu. Samozřejmě i sankční prodloužení té 3leté doby.